Kámo, cože, zítra má být až maximum 33 stupňů a v neděli dokonce 36? No na to, že je teprve červen, tak to se snad úplně zbláznili, ne? To pak nechci vidět, jak to bude vypadat v červenci nebo ještě v srpnu. OK, ale mám tady jenom jednu jedinou možnost, jak tohleto vyřešit. Dáme si zmrzlinu. Vítejte lidi u nový hry, která se jmenuje Ice Cream INC. V té hře máme svoji vlastní firmu na výrobu zmrzliny. A jelikož prostě fakt v tom vedru to nejde úplně totálně jinak udělat, než jenom, že si prostě dáte zmrzlinu nebo nějaký studený nápoj, cokoliv, tak dneska bude vytvářet ty nejlepší a nejzajímavější zmrzliny, co si dokážete představit. Ještě než se ale do tohohle videjka vrhneme, tak samozřejmě lidi budu moc rád, když hodíte like na tohoto videjko. Podpořte mě tím, mega tím podpoříte tenhle ten kanál. Zároveň budu moc mega rád, když se mrknete, když tak jdou do popiska videjka na merch, jsou tam v tu chvíli úplně enormní slevy, takže se na to mrkněte a možná za chviličku přijdou i nový trička, takže se určitě nezapomeňte mrknout. A ještě do třetice jedna věc, kterou vám tady chci říct. Napište mi ještě tak do komentářů, jaká je vaše nejoblíbenější zmrzlina, abych třeba věděl. Protože reálně moje asi nejvíc nejoblíbenější zmrzlina už od dětství je prostě klasická zmrzlina Twister. Prostě klasický nanuk, že jo, na špejli. Tuhle tu zmrzlinu já úplně totálně zbožňuju, nemůžu si ji nikdy vynachválit a furt ji neustále normálně jim. Nebo lízám, no, rozumíme si. A druhá moje nejoblíbenější je asi kaktus. To je taky prostě pro moje srdcovka. Já nevím, já jsem na tyhle ty vodové zmrzliny úplně ujetej. Ale tyhle ty vodový zmrzliny tady bohužel dneska dělat nebudeme. Jak si můžete všimnout, my dneska budeme dělat dočený zmrzliny, což jsou teda prostě klasicky takový ty smetanový. No a jak si můžete všimnout, tak momentální chvíli teda můžeme udělat prostě nějakou určitou zmrzlinu, která evidentně, jak vidíte, prostě se tam začíná takhle točit. A možná to bude muset za chvilku zastavit, anebo prostě furt to mám neustále točit, dokovat jako prostě já sám chci. Asi jenom dokovat chci. Získali jsme za to 200 dolarů, týpek si to teda začíná teda parádně užívat, takže velmi dobrý. No a my v podstatě do budoucna tady budoucí dokonce budeme moct vybírat i různý nějaký tyhle ty kouny, nebo tyhle ty, jak se tomu říká, kornouty, že jo. Takže budeme tady moct mít úplně totálně spoustu různých kornoutů, dokonce za 400 si vždycky můžeme jeden random odemknout. Nebo počkej, za 200 je tady z té kolekce, pak tady je rare za 300. Unlock tady za 400, to jsou epický. Pak jsou VIPčkový, to je za reklamu, na to já jim kašlu. A tak začneme s těma nejlevnějšíma, takže dáme unlock random. Oh, OK, co to je? Počkej, to je v podstatě jako nějaký jakoby, to není ani kornout, ne? To je v podstatě spíš, že uděláte jako nějaký milkshake, mi tak rádě přijde, čuště na to, to je fakt divný. Nebo prostě máte nějaký nápoj a na tom prostě dáte ještě tu zmrzlinu, to je zajímavý. Takže to vidím jednoduše, uděláme teda samozřejmě teda jakoby takovouhle zmrzlinu, protože my máme vždycky jako nějak to udělat stejně jako to na obrázku. Takže nejdřív samozřejmě dáme teda tuhle tu vanilkovou, dáme prostě takový krásný základ, hezky třikrát to takhle obědem, ano. A teďko tady musíme dát teda tuhle tu jahodovou, aby jsme to takhle krásně měli jako přesně na obrázku. Když mám takový dojem, že jsem trošičku tam dal tý vanilkový, možná trošku víc, ale jo, hele, vidíte sami, je to úplně v pohodě. Myslíte, za reklamu ještě můžete dodekorovat, a to já jim vždycky kašlu. Teda teďko jsem teda dostal 197 asi coinů, takže o 3 coiny méně, než bych normálně měl mít. Což mě celkem teda jako vytáčí, je teda celkem škoda, že nemáme teda něco jako jiného, již má, co jsem to dostal. Kámo, mám nějaký přímo, že hrnek, no tak to je fakt jako, že je výrt, no dobře, no, hele, takže kolikrát? Raz, dva, tři, čtyři, čtyřikrát to musíme obět do kolečka, takže hele, jedno. Po druhý, po třetí a po čtvrtý a to stačí. No a teďko jenom tu bílou, takže snad bychom to takhle. Jo, takhle to přesně teďko bude vypadat tak, jak by mělo. Tak já doufám, že to bude v pohodě. No a ne, že vy zase uberete peníze z metci. Opovažte se ty krás. 198, o 2 coiny míň. No co je tohle to? Získal jsem 3 hvězdičky, takže jako týpek je spokojený, jo, ale prostě o 2 hvězdičky méně. No, o 2 hvězdičky, o 2 coiny, to to je. Dobře, koupíme teda další koun. Oh, že by má velmi pěkně. Tenhle ten, kdybych reálně viděl v nějakým cukrárně, tak no má na fér, abych si prostě koupil takovýhle koun, ten vypadá velmi pěkně. Jinak, když tak koukám, za 200 si vedle můžeme koupit nějaký, jo, to jsou bonusy, nebo bonusy, to jsou další jako vylepšení pro vaší cukrárnu, to je hustý. Takže ve finále se to tady bude furt neustále teda jako nějak víc zdobit za náma a bude to vypadat daleko líp. Dobře, takže pojďme začít teda další zmrzlinou. Koukám, že mám dokonce i pistáciovou potom na výběr, takže hustý. Ale já v tuhle chvíli teda mám udělat samozřejmě zase růžovou, že zase čtyřikrát, raz, dva, tři, čtyři, jasný, máme to, tak super. No a teď už jenom čokoládovou. Takže úplně na pohodu prostě tam věčko strčíme čokoládovou a mělo by to být úplně totálně v pohodě. Prosím, řekni mi, že mi tentokrát neseberete žádný peníze. Jestli mi seberete prachy, tak já jeden coin. Děláte si ze mě legraci. Oni mi prostě vždycky musí ukrát alespoň ten jeden coin. To je strašný. Nemůžou mi to vždycky dát jako prostě normálně. Tentokrát máme novou zmrzlinu oranžovou. Oranžovou, já jsem dement. Prostě pomerančovou zmrzlinu. Takže má na pohodu to tady nějak dáme dohromady. Zase teda čtyřikrát to takhle krásně obědem. Prostě normální klasika. Jak to teďko tady do
posledně jsme teda jako dělali, ještě tam kousek, hele, takhle. A teďko dáme teda pomerančovou a bude dostat úplně totálně v cajku. A teď si myslím, že na 100% mi teda se berou peníze už jen z toho důvodu, že tady je taková lajna, která je fakt hnusná. Takže kolik jsem teda dostal? 196, no 4 coiny, bohužel, protože to fakt úplně přesně nevypadá tak, jak by mělo, no, je to škoda. Ale týpek jako je furt spokojený, furt jsme dostali teda 3 hvězdičky, takže jako já jsem taky spokojený, jsem rád, že je rád, že jo. Když má teďku děláme trojbarevnou, kámo, OK, hele, takže hele, dvakrát, jasně. Takhle na pohodu, teď dáme modrou a teď tam dáme potom ještě teda tu světle modrou, to je nějaká mint, to je jak jako mátová, to nevím teda, jako mě by to asi nechutnalo. Ale hlavní je, že teda jako tohleto je vyřeší, 192 jenom, co? Takhle málo jsem teď dostal, teď já jsem o 8 a to jsem se snažil. Kámo, počkej, co to teďko tady tentokrát teda budem dávat dohromady, nějakou úplně totálně šílenou zmrzlinu. No tak teď jsem na to teda mega zvědavý teda, protože to je čuště na to je prostě jak nějaká zmrzlina, která je, jak to říct, počkej, raz, dva, dobrý. Jak kdyby ta zmrzlina prostě měla na sobě 3 kopečky nebo něco tak. No teďko, že raz, dva, tři, čtyři, zase znova, ty krásu, to je však šílená zmrzka. A teďko jenom tu modrou a ještě kousek, tak takhle by to mělo být, ne? Jo, máme to. No tak kolik za to dostanu, kámo, počkej, 558, no, cože? Proč furt dostávám méně a méně peněz, co to je za takovouhle nálož prostě a my dostaneme méně peněz, co to je? No dobře, já se budu koupit teda nový nějaký ten, co to sakra, kafe? Jo, dobře, takže my budeme dělat teda jakoby přímo jakoby zmrzlinu na kávě, ježišmá, no tak to je teda fakt jako docela dost šílený. Ale tak jako why not, jo, pohodička, ale jako jestli jí to chutná nebo jemu, tak jako žádný problém s tím nemám. Teď jsem zvedal, kolik dostanu, kávě, prosím řekni mi, že dostanu trošičku víc, protože no 187, já furt dostávám míň a míň peněz za ty zmrzky. Přičem to jsou takový kámo lákadla, to jsou takový šílený zmrzliny, vypadají fakt nádherně. Prostě ne, vy furt neustále budete dostávat méně a méně peněz, prostě nepochopíte to. A to mně nepřijde, že bych ty zmrzliny dělal prostě nějaký jako hnusný, nebo že bych to nějak šedil, jako nepochopil bych, kdybych tam prostě nedával jako kopeček, ale prostě malinkatý kopeček, tak to bych to pochopil, ale prostě kámo, hej, vypadá to nádherně a vy to dostanete méně peněz. To je takový nářez, kámo, zmrzlinový, mě byste opět tady odemřel mozek. Ale pojďme si odemknout nějaký epický, to je za 400, já jsem fakt zvědavej, ižma, co to je, to je jak nějaký korbel. Ty krásu, tak ta zmrzlina, kámo, musí být teďko jako dost šílená, ty jo, hele, to jsem docela zvědavej, jestli to třeba dostaneme více peněz, když máme v podstatě epický tenhle ten kornout. Nebo já nevím, jestli se to dá popisovat jako kornout. Mně to teda jako nepřijde vůbec jako kornout. Mně to přijde prostě jako má klasický nějaký nápoj, jo, nějaký kafe. Jsem fakt zvědavý, jestli dostaneme teda více peněz. Prosím, 196, no děkuju, ale jako čekával bych teda jako daleko víc, když je to epický kornout, kámo. Nicméně máme teda docela dost peněz, takže já bych to dělal, že bychom to tady teda nějak trošičku upgradeovali. Vidíte sami, že jakhle můžeme investovat, jo, ale už jsem to tady začínal teda jako hezky vystavovat. Již má počkej, já můžu dát jako dvě najednou. Jak to? Jo, já tam mám dát jako dva prsty najednou a tím pádem to bude jakoby průhovaný. No jo, že jak mám dát dva prsty najednou, když prostě to je na počítači, že jo? Jak to asi až máš udělat? Takže prostě jednoduše dáme tam prostě random zmrzlinu, kašlu na to, protože v tu chvíli to jinak udělat nejde, takže jo, za to to dostanu pet, tady minimum peněz. Kámo, stovák jenom, na féra jenom stovák, to si ze mě děláš legraci, no. Ježíš má se tohleto sakra, počkej, já tam teda mám dát tu oranžovou. Má třikrát, raz, dva a tři. A pak tam dáme tuhletu, jakože prostě, ale jak to chceš udělat, aby to bylo takhle velký, jo, to udělá sám od sebe. Dobrý, já už si říkal, jak to mám doháje sám já udělat. Jak kdyby tady byla ta možnost, že by mi to přímo jako dávalo, jako že hele, můžeš to dávat nahoru dolů, takhle, tak by to bylo velmi dobrý, ale škoda, že to takhle není, no. Ok, teďko tady jenom zjišťuju nic, prostě úplně to dáje vystřelil, ne, opět to se sakra děje, no prostě letěly stíhačky a oni musí na ně štěkat, to je hrozný. Jinak trošičku teda nechápu, že prý teda máme jenom 88%, teda jakoby oproti tý, co on teda chtěl. Mně to teda přijde úplně totálně identický, já nevím, jako v čem je problém. A získal jsem za to tím pádem 166 coinů, prostě WTF, kámo, to je prostě jenom o tom, že oni mě chtějí nutit do toho, abych dával ty reklamy z metci. Já žádný reklamy dávat nebudu, kašlu vám na reklamy, prostě nic z toho nebude. Místo toho si radši dej bodem kde nějaký jiný coin, co je sakra tohle. Teda vůbec totálně trošičku jako nechápu, co tohle to je, ale jako nějak to teda dáme dohromady, no, jako tohle to fakt má šíly. Tak, čokoládovou, jasně, no ale to si musíte udělat vy sami, aby to bylo takhle velký. No a teď už jenom tu oranžovou.
sebou, no ale jako promiň, vypadá to úplně totálně stejně. Já s tím nic víc udělat už nemůžu. Maximálně to můžu odekorovat a získám plus 500 jako těch coinů, ale to já fakt dělat nebudu, já nechci klikat na ty reklamy. Ok, tak jako další si, když tak můžu odevřít, já bych chtěl ještě mít tady tyhle ty všechny od začátku jako hotový, jo, takže co je sakra to, to je jako, že dáváme zmrzlinu na nějaký muffin, nebo aspoň já to teda takhle chápu, protože mi tohoto přijde jako muffin, takže vypadá to velmi zajímavě, pojďme tam teda dát samozřejmě na začátek takhle hezky tu vanilkovou, teď tam dáme hezky tu borůvkovou a pak tam na závěr dáme ještě teda mango, aby se neřeklo. Mango je tam a máme to teda kompletně hotový, kámo, kolik mám 8%, jo, schválně, mně to přijde úplně totálně identický 99 a mám za to 188, děláte si ze mě legraci, WTF, hej, ta hra mě prostě pojebával ti, jednoduše, pojebává mě to jak hovado, prostě dokovat si nekoupíš reklamy nebo nedáš reklamy, tak prostě budeš dostávat více nebo méně peněz, jo. A je nejdalší level o tom, že máme zase držet dvě najednou, no jakož bohužel tu funkci nemám, tak tady lidi ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like, napište mi do komentářů, jaká je vaše oblíbená zmrzlina, protože mi to zajímá, protože třeba někdo z vás bude mít taky rádi Twister a uvidíme se, když tak někdy příště, tak se zatím mějte a přežijte to vedro, zatím, čus.